Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubert a dnes si s váma zahraju solitérně hru Zaklínač Starý svět. Je to hra, která si prošla Kickstarterem a v češtině vychází od Blackfireu a vyjde kolem září. Už je na lodi, už se pluje. Já měl hrozný štěstí, že jsem od Blackfireu dostal jednu deluxe krabici, která tu byla o něco dříve, takže už teď si s váma tady tu hru můžu zahrát. Zaklínač jistě není třeba moc představovat, ta hra se odehrává několik desetiletí, staletí před těma příběhama s Geraltem z Rivie a je to doba, kdy po světě běhali zaklínači různých škol a dovedností, škola Gryfa, škola Kočky, škola Medvěda, škola Vlka a každý zaklínač se chtěl proslavit, být tím nejlepší, nazbírat co nejvíc trofejí a to budeme dělat i tady v té hře. Žebříček trofeí je tady vlevo a víceméně vyhraje ten z hráčů, jehož zaklínač dosáhne první úrovně 4, nebo klasická 4 trofeje. Za co tady ty trofeje můžete získávat? Za porážení nestvůr. Tady je balíček plný nestvůr a havěti, kterou můžete ve světě potkat. Hleďte, tady například tenhle Iger nebo žravucha, vařena. Toto jsou nestvůry třetí úrovně nebo monstra. Pak tu jsou monstra druhé úrovně, třeba tato petana, půlnočnice, hrobnice, nebo hrobice. A nestvůry první úrovně. Na druhé straně uvidíte, že je tam nějaký textík, který vám popíše, jak jste to dané monstrum porazili a dole máte nějakou speciální část, která vám dá nějaký bonus. Vy tu kartu porazíte, to monstrum, tu kartu si můžete vzít, dáte si ji po svůj desku a dává vám to nějaký efekt, který jste díky tomu, že se to monstrum porazili, získali. Takže trofeje jsou za porážení těchto nestvůr. Vy normálně ve hře máte x nestvůr první úrovně, x druhé, x třetí, podle toho, kolik je hráčů. Ve hře jednoho hráče to funguje trošku jinak, to vám ukážu. Tak, to jsou jedny trofeje, které můžete získat. Druhé trofeje jsou za porážení ostatních zaklínačů. Koukněte, porazíte zaklínače ze školy Zmije, získáte od něj tuhle kartu jako trofej. Zase nějaký textík a dole nějaký efekt. Takže když porazíte jiného zaklínače, dostanete od něj trofej. Takže to je druhá možnost, jak získat trofej. Poražením jiného zaklínače. Tak. A poslední způsob, jak získat trofej, je, že vy na své herní desce máte nějaké různé dovednosti. Koukejte tady. Tady je boj, obrana, alchymie a šermířské umění. A vy, když si toto vylevelíte až na tu maximální úroveň a spustíte nějakou meditaci, tak získáte trofej za zvládnutí této úrovni. Takže pokud vylepšíte svou specializaci na pátou úroveň, získáte tuhle trofej. Pokud zvýšíte alchymii na pátou úroveň, máte tuhle trofej a tak dál a tak dál a tak dál. Takže to jsou věci, jak v této hře získávat trofeje. Je tam pravidlo, že poslední, ta čtvrtá, kterou vyhrajete hru, nesmí být ta za tu dovednost. Prostě tu hru musíte ukončit tím, že porazíte nestvůru, anebo porazíte zaklínače. A v jednom hráči tam jsou lehké úpravy. Máme tady jedno monstrum první úrovně, jedno monstrum druhé úrovně a jedno monstrum třetí úrovně. Já už jsem to náhodně vylosoval. Vidíte, že ty postavičky už mám tady u mě namalované, aby na tom plánu vypadaly aspoň trošku zajímavě. Upozorňuji, mám deluxe verzi. Deluxe verze obsahuje právě tyto figurky monster. Obsahují navíc tady to plato, které vám teď ukazuju, kde jsou figurky monster. Pokud koupíte standardní verzi, tak tam tyto figurky mít nebudete. A bude tam mít pouze a jenom tyto žetony. Takže si představte, že nemáte figurku, ale máte na herním plánu žeton s obrázkem té dané potvory. Jo, takže to je rozdíl. Ale i když máte ty figurky, tak pomocí těchto žetonů se právě ta monstra můžou losovat. Prostě potřebujete první úroveň, vtáhnete žeton, šup, mám tam tuhle potvoru a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže já jsem náhodně vylosoval tady. Tak. Příšeru první úrovně Bargesta, to je takovýhle pes.
má 11 životů a nějakou speciální schopnost. Takhle bude vypadat na tom herním plánu. A náhodně jsem umístil na to prostřední políčko. Tak, příšerů druhé úrovně monstrum jsem vylosoval tady Viverna. Vivernu, to je takový drak, co mu chybí nožičky. Tak, taky jsem se pokusil nakreslit. Já jsem takový spíš patlal, takže si toho nevšímejte. Tak, a příšera třetí úrovni, ta nejsilnější, tady leši, toho jste viděli. Tak ještě ukážu, prostě takový stromojelen, co má 19 životů a hodně nás potrápí. Tak, už jsem to tady náhodně rozmístil a ono nám to určí trochu, kde ta monstra budou. Takže to je úprava pro hráči, pro hru jednoho hráče. Máte jedno monstrum první, jedno druhé, jedno třetí a vy všechna ty tři monstra musíte porazit. Což nám dá 3 trofeje, ale my potřebujeme 4. Tu čtvrtou trofej my dostaneme za to, že tady zvládneme nějakou tu specializaci. Náhodně si musíme vybrat jednu trofej té dovednosti jedné a tu se musíme snažit zlepšit až na tu čtvrtou úroveň a my se budeme snažit zlepšit koukejte, vlastní specializaci. Já vám hned ukážu, co to je vlastní specializace. Tam trochu radost, to je totiž fajn. Protože ty 3 schopnosti, boj, obrana, alchymie, mají všichni zaknaši společný a liší se tou poslední dovedností, což je specializace. Náš Erim, který je ze školy Vlka, má specializaci šermířské umění. A vám to potom dává nějaký různý bonusy, zrovna Erim je prostě dobrý šermíř. Pokud by to byl zaklínač ze školy medvěda, tak má tuhý kořínek, má hodně brnění, obranu dobrou. Pokud by byl ze školy zmije třeba, tak může otravovat ostatní kolem sebe a tak dál, a tak dál, a tak dál. Ještě se tady liší pravidla, protože vy můžete tady v té hře jsou určitý prvky jako interakce, nejenom souboje mezi zaklínačima, ale můžete taky s ostatníma zaklínačima hrát kostky, což jde blbě, když tu ostatní zaklínači nemáme. Je takový speciální kostkový pokr. Ale vy můžete hrát kostky sami ze sebou pokr, takže vy jako akci ve městě můžete hrát pokr, vsadíte jednu minci a vy to nevidíte, tak. A podle toho, jakou pokrovou kombinaci hodíte, tak získáte odměnu. Tak a já se takhle přiznám, že já to dělat nebudu. Protože vy tam dáte jeden zlaťák. Když máte na těch 5 kostkách pár, získáte 0 zlaťáků, takže jste prodělali. Pokud hodíte 2 páry, což je takové maximum, tak vám ten zlaťák vrátí, ale furt jste promarili akci. A až za trojici a víc získáte nějaký zlaťáky. A pokud víte, jak já házím, tak já házím úplně zoufale, takže tohle to asi úplně moc dělat nebudu. Ale vy, když máte pokr, tak je dobrý, že můžete hodit a pak libovolný množství kostek přehodit. A to je to, s čím vy jdete do toho pokru, do toho souboje, řekněme. Tak, to je asi všecko. K rozdílům hry jednoho hráče, pravidla vám řeknu za běhu, uvidíte, že jsou úplně jednoduchá. Ale ještě jedna důležitá věc, kde jsou ty naše nestvůry? Tady jsou žetonky podle těch prostředí, takže vyvernou máme v lese, takže se tady veme nějaký z těch žetonků a ten nám řekne, kde ta vyverna je. Vyverna je na políčku 6, což je políčko, které se jmenuje Novigrad. Novigrad je tadyhle a tam je vyverna. Tak, necháme to u ní, koukneme se, kde bude ten Bargest. Ten je na nějaký vodní plošení na pobřeží. Ten bude v Gortu Guet, já se omlouvám, nejsem specialista na výslovnost těchto názvů, takže toho máme tady, to je fajn, tak a poslední, leší, ten bude v horách a bude Belclair, a tady, takže tak je tam rozmístěný. A s tím asi můžeme spokojeně do hry. Já vám ještě ukážu našeho zaklínača Erima. To jsem už taky trochu hodil do barvy, aby měl, aby trochu nějak vypadal. A ten začíná tady nahoře v Kaer Morhen, to je sídlo školy Vlka, což je přesně jeho alma mater, řekněme. Tak, vy jste ovládaný kartama. Každý zaklínač má těch 10 karet akcí, které jsou odlišené tady tím symbolem jeho školy. Oni ty karty jsou víceméně podobné, myslím, že jenom jedna se liší napříč tím zaklínačem. Jiný zaklínač by mít jednu kartu, jednou třeba. Tak,
zamíchám ten balíček a ve hře jednoho hráče si dobereme 5 karet. Takže 1, 2, 3, 4, 5. To jsou naše karty, jo? A taky na začátku hry dostaneme 3 mince. Tak, máme 3 mince. To když se budou hodit. A oni jsou, to je zlatá. To by se mi líbilo. Tak. Tak hráč je vlastně velice jednoduchý a skládá se ze 3 částí. Pohyb a akce. Budeme putovat po mapě a vždycky, kam se dostaneme, budeme mít šanci spustit akci nějaké lokace. Ve druhé fázi budeme bojovat a prozkoumávat a případně taky meditovat. To bude část, kdy budeme plnit nějaký úkoly, budeme se setkávat a bojovat, ať už s monstrama nebo případně s zaklínačem, pokud hrajete ve více hráčích. A ve třetí fázi budeme mít možnost, no vlastně povinnost, získat nějakou novou kartu tady z nabídky. První fáze je velice jednoduchá a pohyb. Každá lokace má nějaký typ, tu jste viděli. Moře, hory, lesy. A také každá karta, kterou máme my v ruce, tak má nějaký svůj typ. Takže vy v rámci tahu zahrajete kartu. Třeba pokud jsme chtěli sem jít do Ban Ardu, tak zahrajeme tady kartu Irden. Karta Irden je typu pobřeží, což je stejný typ jako Ban Ard. A díky tomu, že tuto kartu zahrajeme, tak se do dané lokace bude moct posunout. A pak budeme moct pustit akci dané lokace. Třeba Ban Ardu. Pokud máme úroveň alchymie stejnou nebo menší než celkový úroveň, tak si můžeme zlepšit úroveň alchymie. Pojďme to udělat. Tak, tady jsem zahrál tu kartu s tím typem moře. Úroveň alchymie, my máme úroveň 1 a stejně tak máme úroveň celkovou úroveň 1, takže si můžeme tady povýšit šup úroveň alchymie na druhou. To nám umožní v rámci souboje hrát více karet lektvarů. Tady jsou karty lektvarů, ukážu, ty jsou tadyhle. Teď se objevily v záběru a vy v rámci boje můžete vždycky zahrát x těch karet. A díky tomu, že máme vysokou úroveň alchymie, tak těch karet budeme moct zahrát během toho souboje hodně. A tady si můžete všimnout, že pokud postupujeme na vyšší úroveň alchymie, tak si rovnou můžeme vzít jeden lektvar. Jupí! Tak, co máme? Máme vichřici a to je lektvar, který nám umožní. Poté, co dokončíme svou karetní kombinaci, uvidíte během souboje, zahrajeme jednu bonu další kartu své ruky a ta nemusí splňovat podmínky pro rozšíření. Super, super lektvar, jo? Takže dáme si sem prostě tady balíček lektvarů svý a můžeme pokračovat v tahu. Vy můžete takhle putovat a pokračovat, dokud vám na to stačí karty. A protože my potřebujeme posilovat naší specializaci, tak my se šoupneme sem nahoru do toho Kaer Morhenu, protože to je lokace, kde se dá vlastně vylepšit jakákoliv dovednost. Je to škola zaklínačská, takže to je super místo na naučení se nějakých schopností. A Kaer Morhen je jediná škola, kde se dá naučit širmířské umění, takže tam budeme muset trávit hodně času, aby jsme získali tu první trofej. Tak, potřebujeme zahrát kartu typu hora, kterou máme. Vy případně můžete zahrát jednu jakoukoliv kartu a k tomu jeden penízek, abyste mohli cestovat, nebo dvě jakékoliv karty. No ale pokud máme tady kartu typu hora, jako je třeba například Adleta, tak nemusíme nic řešit. Kartu zahrajeme, teda můžeme řešit, jo? Já bych si mohl připravit na souboj nějaký, aby mi zbyly na ruce karty, které potřebuju, ale to teď není úplně třeba. Takže se posuneme nahoru zpátky a v té škole spustíme to učení. A to učení tam stojí vždycky tolik, na kterou úroveň se chcete vylepšit. Chcete si něco vylepšit na druhou úroveň, zaplaťte 2 penízky. Chcete si něco vylepšit na třetí úroveň, zaplaťte 3 penízky a podobně. A my se potřebujeme vylepšit šermířské umění na druhou úroveň, takže zaplatíme 2 penízky. Tak, je to sice hustý, že budeme zlepšovat šermířské umění. Blbý je trochu to, že my to šermířské umění vylepšíme pouze tady víceméně, takže my budeme muset být tady pečený, vařený. Ale tak to nevadí. Tak, zbyly nám 3 karty. Co uděláme dál? Tu alchymii už si nezvýšíme, protože nemáme stejnou úroveň alchymii jako celkovou úroveň nebo menší. Ta celková úroveň
se nám vždycky zvyšuje, pokud si na nějakou úroveň zvýšíme poslední z dovedností. Takže kdyby jsme zlepšili boj a potom i obranu, tak v tom případě šup a byli bychom na úrovni 2. Ale to ještě nejsme. Tak, my vyrazíme semhle do Hengforsu. Já vám hned řeknu proč. K tomu použijeme tady tu kartu Rychlý sek. Karta Rychlý sek je karta, která má vlastně všechny 3 typy. Takže já ji teď zahraju a posuneme se do Hengforstu, kde uděláme akci té dané lokace. Takže první věc, dostaneme jeden penízek, to se hodí. Tak. A druhá věc je, že můžeme získat takzvaný stopovací úkol. My teď půjdeme určitě na toho psa, ten je jakoby nejslabší z těch všech monster, co je na herním plánu. A my vidíme, že je na vodě v té pobřežní oblasti. Chceme stopovat pobřežní monstrum, takže tam se můžeme poptat lidí a něco se o tom monstru dozvíme. Je to pobřežní, takže vem tady pobřežní žeton a on nám ukáže, kde získáme nějaký další informace o tom monstru. A ty získáme na lokaci 1. To je přesně vedle nás, to je super. Aby se tomu rozuměli, jo. Když máte stopu toho monstra, tak utočíte první, což je hrozná výhoda. Kdyby tu stopu neměla, šel tam bez hlavě, tak by ta příšera utočila na mě první a to by se mi nelíbilo. Takže na tu jedničku dáme, no to je náš stopovací úkol, takže ještě se nejmá dát peníze. Takže tohle to se dáme jak k sobě na desku zaklínače. Máme takový stopovací úkol a když se dostaneme na tu lokaci, což nebude takový problém, tak hned budeme moct získat tu minci a tu stopu na to monstrum. Super. Tak, ještě můžeme vlastně hrát dál. To dám pryč. To jsem tam nechal, nevím proč. Ale ne, to mám dostat já přece, to jsem si měl vzít. Já jsem blbec, tak. My ještě můžeme do toho karsternu rovnou doťapat. Takže zahrajeme kartu s vodou. Doťapem tam a vlastně hned jsme ten úkol splnili. To nebylo těžký. To jsme měli hlavně štěstí. Tak, máme stopu na vodní příšeru. Tak, a jsme ve škole Gryfa. A ve škole Gryfa se zase něco můžeme naučit. A my se naučíme boj. Potřebujeme zvednout boj na úroveň 2, takže máme 2 penízky. A zvýšíme si úroveň boje. Já teda jedu. Tak, už nás bývá jenom obrana a budeme všichni na úrovni 2. Jupí. Zbyla mi jedna karta, tu si s dovolením nechám a ukončíme tah a půjdeme na druhou fázi. A druhá fáze je boj, meditace, průzkum. My tam boj dělat nemůžeme. Meditace, to se dělá ve chvíli, kdy máme nějak úroveň na 5, aby jsme získali trofej. To taky nepotřebujeme, takže budeme dělat průzkum. Jsou tu dva balíčky. Město, divočina. Vy si vyberete, jestli chcete se setkat v divočině nebo ve městě. Pojďme se setkat ve městě. Tak, máme tady kartu a ta karta má dvě části, jo. Ta karta má tu vrchní část, já úmyslně vám zakrývám tu spodní, abyste ji neviděli. Tam se něco stalo a pak si něco vyberete. A podle toho, co si vyberete, tak se něco stane a to je dole. To byste neměli vidět. Ve hře víc hráčů, to čte nějaký jiný hráč, já jsem tady sám, tak se prostě budu moc snažit, abych to neviděl. Tak, čteme. Setkání. Vzduch na tržišti je směsící pachů lidského potu, vaření, vyčiněné kůže a voňavek. Protlačíš se davem a dojdeš ke stánku zbrojíře obklopeného davem přihlížejících a zákazníků. Davem přihlížejících a zákazníků, jasně. Takže není čas tady frontě, místo toho navštívíš alchymistův stánek, to zní dobře. A nebo počkám, až budu na řadě u zbrojířova stánku. Já pořádaně počkám. Tak. Tak, no, já budu... A, zaklínač! Vy zpravidla potřebujete speciální zboží, ne? Vítej se na Langarda arbiletistů ve Wengerbergu. Najdeš lepší kuše, než jsou jeho... A, pozor, nenajdeš lepší kůže, než jsou... Já nevím číst. Nenajdeš lepší kuše, než jsou jeho. Takže pozor, máme tady úkol s číslem 8 Wengerberg. Takže můžeme dotěpat do Wengerbergu, podívat se na Yennefer a můžeme tam koupit za 2 zlaťáky nějakou super kuši. To není úplně špatný. Kde je Wengerberg? Tady. To není úplně z ruky, tam určitě půjdeme. A po cestě to chce ještě sehnat jeden peníz, což nebude problém. Tak já stávám taky sem dolů a tam je prostě jeden nápis, že kdybychom šli do 14 na 8 Wengerberg, tak to můžeme ten úkol jakoby splnit.
což je super. A když ten úkol nesplníte, tak se vůbec nic neděje. Jo? Tak. A jdem do poslední fáze prvního kola. No, v rámci této fáze vy si musíte tady koupit nějaký karty. Tak a věc se má tak, že vy si nejdřív doberete ze svého balíčku tolik karet, abyste měli na ruce 3 karty. Mně zbyla jedna karta, takže si beru 2 karty. 1 a 2. Mám 3 karty. No a teď si musím tady za karty koupit nějaký nový karty. Tady ty nestojí nic, ty mají cenu 0. Vy vždycky, když to stavíte, děláte setup, tak první 3 karty jsou za 0. Ty prostě lížete, dokud nemáte 3 nuly. Zbytek zamícháte a zbytek už je náhodný a ty můžou mít i větší cenu. První karta, tu nikdy nikdo nechtěl, tak má slevu. Tyhle ty dvě jsou většinou dražší. Takže z těch karet je rozhodně nejlepší tahle karta. A proto si můžeme vzít. Ta je skvělá, že nám bude bránit. Takže jednu kartu musíme zahodit a místo toho sem tuhletu. Tak zahodíme kterou? Zahodíme tuhletu, nebo zahodíme dami na odhazací balíček. Je to deck building, takže ona nám potom přijde zpátky. A tuhletu kartu si vememe. Tak. Karta, koukejte, stála jednu kartu, takže to máme splněný. Tak na konci to takhle šupneme semdle a můžeme pokračovat. Tak a ještě pokud hrajete v jednom hráči, jako teď my, tak a nevyslete si tu kartu, to co neví zpravo, tak ona jde pryč. Na konci fáze karty akcí a zase to si posune dolů. Takže ta nabídka se trošku víc odrotuje. A můžeme do dalšího kola. A je dobrý ty kola počítat, protože podle toho, kolik kol vám bude trvat, než splníte to zadání té hry, tak podle toho se určuje, jak moc se vám dařilo nebo nedařilo. Jo. Na konci pravidel je taková hezká tabulka, kde napsáno počet tahů potřebných k dokončení hry. My budeme někde tadyhle. Není to špatné na zelenáče. To jsme přesně my. Tak. Máme 3 karty v ruce, kde jsou tady, a my se pohneme třeba do Hankforstu. To není špatný nápad, jdem do Hankforstu. Je to za kartu s horama, to je tadleta. Šup, a dostaneme jeden penízek a dostaneme další stopu. Můžeme mít 2 stopy. Já jsem se nikde nedočet, že by to nešlo. Takže jdeme dělat stopovací úkol na tu vyvernou, která je v lese. A stopy k té vyverně najdeme na 17. Jo, 17. Stiga. To je až tady dole, podívejte, švankote, jo. Takže když jdu na 17, dostaneme za to stopu. Tak, a máme 2 penízky, takže můžeme si koupit kuši. Já bych se hrozně rád dostal do toho Wengerbergu. A to asi zvládneme, protože za jednu kartu lesa půjdeme do Vizimy, tak tady, pokud bychom neměli žádný zlaťák, tak bychom získali jeden zlaťák, to je dobrý. Ukážu, podívejte. Nemáte zlaťák, tak jsem jeden zlaťák, my zlaťáky máme. A pak tam je druhá akce, že můžete odstranit jednu nebo dvě karty akcí z těch dostupných v nabídce. Ale to dělat nemusíme. Takže můžeme rovnou na druhou akci, vezmeme tu druhou, lesnatou kartu, co máme na ruce, a půjdeme tady tudy do Wengerbergu. Tak, které máme úkol. Při vstupu do Wengerbergu přijdete o 2 zlaťáky. To jsou tyhle ty máme. Kurník, neměl jsi mít ještě jeden zlaťák? Asi ne, to je jedno. A nakupte si kuši, vemte si kartu 14. Tady je totiž balíček úkolů a tam jsou očíslované karty. Občas vám jako tato na ten balíček odkáže, takže my si vezmeme kartu 14 a karta 14 by měla být nějaká Überkuše. No jo. Podívejte, kuše. Ponechte si tuto kartu před sebou. Jedenkrát za boj, na začátku svého prvního bojového tahu způsobte 2 zranění. To je úplně luxusní, tak to je skvělý, tak to nám hodně pomůže. To si dáme semdle. A než se budeme prostě střetávat, tak můžeme vystřelit z kuše. Tak to je konec té první fáze. Na konci druhé fáze si jdeme dělat, jak se tomu říká, průzkum? Jo, průzkum. Půjdeme do divočiny. My jsme byli ve městě, tak teď půjdeme do divočiny. Já se tady vemu něco, čím to zakrojeme a jdeme číst. Tak.
Zastavíš se u vchodu do jeskyně. Traduje se, že se v ní ukrývá nestvůra. Vylákejte nestvůru na povrch. A nebo zaútoč v jeskyni s využitím okamžiku překvapení. A víte, mám nápad. Pokud nestvůra žije v jeskyni, tak to je její přirozený prostředí. Tam na ní nechceme útočit, tam to umí a zná. My ji vylákáme ven a tam bude víc překvapená. Jo? Takže jdeme na A. Tak. Zaútočí na tebe moutný golem a strhne se zuřivý boj. Nakonec se ti podaří nestvůru zatlačit zpět do jeskyně a pak pomocí znamení strhneš těžké kamení na jeho hlavu. Tak, zvyšte úroveň obrany o 1. Výborně nám vstupne celý level. A snižte svou úroveň štítu o 1. A odhoďte jeden lektvar. Takže půjdeme postupně. Nejdřív si zvýšíme obranu o 1, tím se nám zvýší i štíty. Ale pozor, teď jsme o jednu úroveň štítu přišli, takže to sáme dolů na 1. A navíc si máme ještě přijít o ten lektvar. Toho lektvaru je škoda. Lektvar dáme zpátky do balíčku lektvarů. A ještě, co se nás čeká, je zvýšení celé úrovně našeho zaklínača. Takže zvýšíme úroveň na 2. Jupí! A teď musíme tady udělat ještě jednu věc. Dobrat si kartu. Jo? Kdykoliv si zvýšíte úroveň na 1., na 2. nebo na 3., tak si berete 1 kartu. Pokud na 4. na 5., tak si berete 2 karty. Takže bereme kartu, takže máme ještě 1 kartu. No, teď si stejně na konci tahu normálně dobereme do 3, že Adam se kukonu dal do nabídky karet. Mně se těch karet zase líbí tato jedničková. Podívejte, to je zesilený kven, znamení. Když tu kartu zahrajete, tak si zvýšíte limit dobíraných karet, takže na to pustí další kolo. A pokud tu kartu navážete, tak máte ještě dva zásahy. Tak a kterou kartu za to vyhodíme? Asi ten ostrý úder, aby jsme měli flexibilitu v pohybu. Tak zase hodíme tohleto, podle speciálních pravidel pro jednoho hráče to pošoupneme. Tak a můžeme jít do 3. kola. No, použil se ještě chvilku a se dostaneme k souboji, ale aspoň se na něj třeba zvládneme připravit. Tak, my nejdřív půjdeme do Vizimy, to je za lesíček. A v lesíčku, protože nemáme peníze, tak získáme jeden penízek. To potřebujeme. Tak. Potom zahrajeme hory a půjdeme do Cintry. A v Cintře získáme jednu kartu lektvaru. Tak získáme kartu. Je další vychřice, takže tu už známe. Vychřice je dobrá. Tak a máme poslední kartu. Přímořskou, taky zahrajeme a dostaneme se do Glenmoru. A tam jdeme kvůli tomu, že v Glenmoru si můžeme zlepšit specializaci. A to potřebujeme. Tak. A to je konec. Tak, jdeme dělat průzkum. Minule to bylo v divočině, tak dneska jdeme do města. A co tam máme? Tak. Zaslechli si zkazky o dívce. Která se považuje za místní přebornici kostkového pokru. Říká se, že prohraje jenom jednu hru ročně. Není složité ji najít. Hodí 2 a 3 a vrhne na tebe tázvý pohled. Buď tam hodit kostkou, anebo nazvat dívku podvodnicí užívající magii. Já už jsem jednou říkal, že pokr hrát nebudu. Kortry s nějakou šarlatánkou, která používá magii. Jdeme na to, osočíme ji. Bude bitka. Okamžiku vyskočí a rychle ti předvede, že telekineze jí umožňuje házet i lidmi, anebo zaklínači, stejně snadno jako kostkami. Zvyšte svou úroveň nejnižší vlastností o 1. Jup, no, tak to se mi povedlo. Tak co si zvýšíme? Zvýšíme si boj. Zvýšíme si boj. Jo, zvýšíme si boj. Tak, a tam bylo ještě něco, počkejte, on to vyjde draho. Hojte kostkou. Kurník, je to tady. Já jsem říkal, že kostkama házet nechci. Tak, hodil jsem, to je 5. Já vám to ukážu zblízka, ta kostka není standardní, je to 5. Tak, to je buď to hodně špatný, nebo hodně dobrý. Podařilo se vám z toho vyklouznout bez
Kubr dneska jede. Tak jo, to je vyřešeno? To je dobrý. Tak a jdem na fázi 3, karty akcí. Nám došel dobírací balíček, takže se jdeme ten odhazovací, ten zamícháme. A vezmu si 3 karty. Já tady zvažuju, že bych koupil tuhle kartu. Ona má hodně těch barevných kartiček, tady těch záloží. A to znamená, že se dobře kombinuje. A to moje šermířské umění, ono je fakt dobrý, když se daří dělat velké kombinace. Takže já ji koupím za 1, výměnou za tohle třeba. Tak, a teď to teda se posuneme. To taky zahodíme, to nikdo nechtěl. A můžeme do 4. kola. My půjdeme za tu kamennou kartu do centry. Získáme zase jednu kartičku lektvaru. Tentokrát máme lektvar Hrom. Tak, snižte svou úroveň štítu o 1 a odeberte si 2 karty ze svého balíčku. No, to je něco za něco. Tak, to byla tady akce. A teď půjdeme do Cidaris, kde se naučíme něco obrany. V Cidaris si můžeme zvednout obranu, pokud jsme na ní neúplně mistrovský. A obávám se, že to je všecko, co jsme v tomto tahu mohli udělat. Poslední karta je voda. A já bych ještě mohl do Caer Seren. Když jsme v Cidaris, tam byla obrana menší než úroveň nebo rovná, tak vylepšená obrana. A my teď můžeme tady jít do Caer Seren, ale abychom si vylepšili alchymii, jakožto poslední dovednost, abychom si zvýšili úroveň, tak bychom museli zaplatit 2 penízky a ty nemáme. My to musíme říct před Vizimu, Hackforce, anebo tady hrát kostky, no a to se mi teda fakt nechce. Pojďme dělat průzkum v divočině. V divočině zdánlivě bez živáčka potkáš poustevníka. Mužovi oči jsou zastíněné a dlouhé a zasuchané vousy mu propůjčují šílený výraz. Nech mě pohlédnout na můj odraz na čepeli tvého meče, prosím, požádal chrapavým hlasem. Nastav mu svůj meč. A nebo nikdy neodkládám svůj meč. Viděl jsi něco znepokojivého v tomto kraji? Proč by měl náš zaklínač někomu ukazovat meč? Nikdy neodkládám svůj meč. Viděl jsi něco znepokojivého v tomto kraji? Tak, podle poustevníkova popisu si našel hnízdo harpí. Nestvůry si překvapil a bez problémů zahubil. Odhoďte 2 lektvary a zvýšte svou úroveň boje o 1. Máme spoustu lektvarů a jsou nám k ničemu. Vždycky dáme za nějakou jinou věc. Teď jsme prosli harpie a za to jsme získali novou úroveň boje. Což ale vlastně, jo, to je naše karta. Což úplně nevadí, to je fajn. Máme tady boj na úrovni 4, který máme skoro vymaxovaný. A jdem do fáze karet, takže se rovnou můžeme dobrat 2 karty do 3 a koukneme se, kterou novou kartu si vybereme. Tak a já za 1 tady kartu získám tady tu kartu s tím blokem. Ta se mi líbí. Tuhle to zahodíme, tu nikdo nechtěl a doplníme nabídku. Zkusím nezakopnout o kameru. A jdem do 5. kola? Myslím, že do 5. Potřebuji vylepšit alchymii a nemám peníze, takže potřebujeme semdle. Takže půjdeme do Vizimy, tam nic moc neuděláme a pak do toho Banardu. Takže to je dřevo a voda. A tím se nám podaří zvýšit alchymie. A tím i zvýšíme kompletně úroveň celého našeho zaklínače. Takže tady získáme kartu. A kartu lektvaru, máme tady černou krev. Způsobte jedno zranění, aby jim to bojovalo tahu. Můžete hrát karetní kombinaci pouze s použitím jedné karty. Aha, vy to nevidíte, to rozmazaný. Jo. Tak vláda se. Při nejhorším. Tak, a pak můžeme zvednout tady to a líznout si novou kartu. Takže třeba se ještě někam dostaneme. Já už si skoro věřím na toho psa. Takže půjdeme na jich směrem k tomu psovi. Takže se nabízí, my můžeme vlastně tudy rovnou, že jo. Nic se tam nezlepšíme, protože nemáme peníze, jako jo. Já jsem na s penězma jsem o tom vždycky špatně. Takže se můžeme za jakoukoliv kartu. Hele, my budeme bojovat. Tak jo, tam jdem za tuhle kartu. Nic tam neuděláme, protože jsme chudí zaklínači. A pak máme tady toho žolíka. A jdem k tomu psovi. Jde se bojovat.
Tohle bude souboj kdo z koho na život a na smrt mezi zaklínačem Erimem a Bargestem, zelenkavým pejskem z Mokřin. Takže, vem si kartičku pejsánka, přečtem si, jaká je jeho speciální schopnost. Předtím, než hráč vytvoří svůj balíček života, sníží svou úroveň štítu o 1. Výborně. Víte, co jsme neudělali? My, když jsme si zvýšili úroveň obrany na 3, tak jsme si měli zvýšit úroveň štítu na 2. Takže bychom skončili na 1. Takže to dělat nemusíme. No ale příjemný to není. Tak, on má tady 11, takže má životů 11. Tady máme balíček životů monster a vezmeme z něj 11 karet, jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak, to jsou jeho životy. Teďko, vezmeme všechny naše karty. To znamená karty, co jsme měli v ruce, jakože jsme jich moc neměli. Vezmeme karty, co máme v dobíracím balíčku a karty, co máme v odhazovacím balíčku a zamíchám je dohromady. Tak a to budou naše životy. Trošku nevýhoda je a moje chyba, že jsem si nenechal na ruce žádné karty. To znamená, že své první kolo boje úplně nevyužiju. Ale to nevadí, to vyřešíme. My hlavně spustíme tady tu kuši. Jo? Jedenkrát za boj, na začátku svého prvního bojového tahu, to jsme my, způsobte dvě zranění. Předtím, než jdou kombinace. Tak, jedno zranění a druhé zranění. Tak, a potom zahraju tady náš detektivár. Černá krev. Způsobte jedno zranění a během tohoto bojového tahu můžete hrát karetní kombinaci pouze s použitím jedné karty. A to je nemilé. Nevadí. Takže další zranění už má 3. Já můžu jenom 8 životů. Už se začíná bát. Tak, toto zahodíme tu kartu a nyní je na tahu ta příšera. Helejte, na té kartě jsou dva různé efekty. Napadení a kousnutí. Jo? Normálně nějaký jiný hráč řekne, co z toho to monstrum udělá. My to uděláme tak, že hodíme kostkou. 1, 2, 3 je ten horní efekt. 4, 5, 6 je ten spodní efekt. Jo? Tak. 5, takže to je ten spodní efekt. Mrkneme se na to. Tak. Hráč utrží zranění, rovnající se jeho úrovni alchymie. My máme alchymii na úrovni 3. Tak, na úrovni 3, takže tam 3 zranění. Ale pozor, máme tady jeden štít, takže se máme dolů. Takže jenom 2 zranění. Takže z balíčku zahodíme jednu kartu a druhou kartu. Je to jednoduchý. Tak. A my si teď dobereme nějaký karty na konci toho boje. My si dobereme tolik karet, kolik máme tady úroveň boje, takže 4. 1, 2, 3, 4. Tak a jdem do něj. Teď se třeste. Samozřejmě mám smůlu, nepsem si všechny ty 4 karty zlaté, ty svý startovní, takže ani jednu kartu, kterou bychom si koupili. A jenom jedna karta má na sobě tady ten zoubek, který nám umožní řetězit víc karet dohromady. Takže náš útok bude takovýto. Jo. Tady nám to umožní dobrat o jednu kartu víc. Tady je to jeden zásah. A my to můžeme spojit. To je žlutá karta a může se navázat s červenou. Takže tu jsme mohli zahrát. Jo. V tu chvíli se spustí i ten efekt, když se to spojilo. Takže máme 2 zásahy a jednu kartu navíc. Tak. Takže dostane 2 zásahy, 1, 2 a na konci kola si budeme brát o 2 karty víc, o 1. Takže si bereme kolik 4 plus 1, 5 karet. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Tak teď doufám, že už to bude náš lepší tah. Limit karet na ruce je 7 a to my teď přesně splňujeme. Tak a zase hodíme, jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kousnutí nebo výpad. 6, takže zase dává kousnutí. Tady ty karty, tak. Hráč utrží 4 zranění, no ty vole. To není dobrý, nemám ani štíty.
Jedna, dva, tři. A jednu kartu už musím zahrát z ruky. No to je dobrý. No tak to taká tam bude na prd, protože už si nic nedolížeme. Tak. A jdeme na něj. Má čtyři životy. To dáme. To nedáme. To nedáme. Dáme. Helejte. Raz, dva, tři. Čtyři. Jo. Zahrajeme tuhle kombinaci. Žlutou. Navážeme modrou, to se spojí. A teď navážeme červenou, takže to se taky spojí. Takže dostane čtyři zranění. Jedna, dva, tři, čtyři a je po něm. Vyhráli jsme. Jupí. Tak tu kartu si vezmeme. A přištěm si, jak se nám zadařilo. Tady je takový tematický text, jo? Ohář tě srazil k zemi a jeho čelistí se sevřili jen centimetry od tvého obličeje. Když tvé prsty namataly rukojeť meče, který si upustil, zaplavila tě úleva. Znehybnil si šilmu znamením Irden, zarazil čepel do jeho útrop a konečně osvobodil okolí od této hrozby. Tak, a teďko máme speciální schopnost. Jednou za boj. Během svého bojového tahu můžeme odhodit dvě ze svých nepoužitých lektvarů, aby jsme způsobili jedno zranění a dobrali si jednu kartu z balíčku. Tak. Takže to je jedna odměna. Tohle můžeme dát pryč. Písanka nám je třeba semdle. Tak. A máme první trofej. A to znamená ještě jednu věc. To znamená, že my musíme vzít jednu kartu a tu spálit. Hned to vysvětlím. Další dobrá věc je ta, půjdeme postupně, já mám tady výsledek bez nestvůru a ty komprů strukturovaně, jo, tak ty trošku poskočíme. Nestvůru jsme porazili. Takže získáme dva zlaťáky. To je dobrý. Jo, tak máme konečně nějaký peníze. Budeme se moct zlepšit specializaci. Tak. Otočte kartu a přičtěte si popis boje, to jsme udělali. Posuňte se nahoru na stupnici trofejí a utrpte únavu. Ano, únava, to je to, co jsem chtěl říct, vám ukázat. To je ten symbol. Odstraňte tolik karet, kolik je vaše hodnota únavy, která je uvedená na vaší současné pozici. Takže to prostě jednu kartu. A můžeme prodat úplně všechny karty akcí. Takže tady jsou prostě všechny karty akcí. Ty můžeme prohledat a jednu kartu z nich úplně zahodit. Jo? To je čištění balíčku. To je dobrá věc. Mně se zoufale nelíbí ty karty, které se neřetězejí. Jo? Třeba tato, ta červená, ta půjde pryč. Jo? Dáme ji bokem úplně a to je čištění balíčku. Vezměte celý svůj balíček a x karet z toho balíčku můžete zahodit. Tak, to je únava. A co tam máme dál v tom boji, když jsme porazili tu nestvůru? No, novou nestvůru nepřipravujeme. Jo, to bychom normálně dělali. Teď by přišla na řadu nová nestvůra, která by obsadila zase nějakou tu pobřežní krajinu, ale v jednom hráči tohle neděláme. Takže to je všechno. Na konci boje si také obnovíte štíty na úroveň naší obrany. Takže my to máme na úroveň 3. Ne, tady na 3, co byste měli mít. No. To byla fáze druhá, takže teď zbývá ještě fáze karet akcí, takže si dobereme z balíčku, tam máme úplně všechny své karty, kromě té jedné zahozené. Všimněte si, že ten balíček představuje počet vašich životů. Takže jsme se sice zbavili jedné karty, která byla trochu fuj, ale taky jsme přišli o jeden život. Hold, únava. Dobereme si tři karty a ještě si tam můžeme vzít jednu kartu z nabídky. Nebo můžeme, musíme. No a já se mu tady potřebuji se příští kolo pohnout do skal, takže zahodím, potřebuju vodu a kámen. Takže vodu máme, takže dva lisy zahodím a vemu si tady tuhle kartu, to je stejně skvělá, budeme potřebovat obranu, která nám chyběla proti tomu psovi. Tak tohle zahodíme. Dobrý je to, že v těch soubojích si zamícháte všechny karty, které máte dohromady, takže nemusíte řešit, že nějakou kartu máte v odkladcím balíčku a podobně. Takže jste to viděli, během pěti kol jsme porazili první monstrum. Ta hra má většinou pomalejší začátek a pak to jako začne rozjíždět a už to lítá a konec už bude rychlejší. Jo? Ale i proto já si nechám pokračování a boj s Vivernou a s Lešiem na příští díl tohoto let's playe Zaklínače a budu se těšit
třeba i u tohoto videa, na viděnou, Rasty Šenova. Ahoj.